Městská policie Prahy 1 má za sebou velmi úspěšný rok. Zabývala se 160 spácháními trestných činů. Oproti předchozímu roku je to nárůst v řádu desítek a svědčí to o skvělé práci strážníků. Pravděpodobnost, že tu pachatel, pokud se dopustí trestného činu na ulici, bude přistižen, je poměrně vysoká. Když tomu přičteme to, co se podařilo policistům České republiky v rámci Prahy 1, tak s přibývajícím počtem strážníků se zvyšuje i ta efektivita dopadení těch pachatelů. A to je v rušném centru velkoměsta více než potřeba. V záznamech z loňského roku mají strážníci zapsáno 123 295 protiprávních jednání. Většina z nich je samozřejmě jen lehkého charakteru. Na druhou stranu se ale členové všech bezpečnostních složek shodují, že stále roste agresivita lidí v těch nejbanálnějších případech. Tradičně je to kvůli dopravním přestupkům. Kvůli dopravnímu přestupku, za který může být řidiči uložena pokuta maximálně 1000 korun a opravdu to projednání může trvat 5 minut, tak ten řidič je schopný na strážníka najet a vykoledovat si trestný čin, ublížení na zdraví a podobné záležitosti. Ukázněnost a respekt k zákonu u nás v porovnání se západními státy přeci jen trochu pokulhává. A pro řidiče ve středu Prahy to platí dvojnásob. Řidiči respektují to, že se odtahují auta ze zóny a neuvědomují si, že i překážka provozu je v podstatě naší prioritou při té činnosti. A je těch aut poházených doslova po ulici strašná spousta. Dneska už značka zákaz zastavení pro lidi, pro řidiče vůbec nic neznamená. Že jo? A to je proto, že zrušili bod. To samý pěší zóna. Zrušili bod, máme z toho na ovocném trhu parkoviště, kde denně parkuje neoprávněně kolem 200 vozidel. Proto bylo v minulém roce 5,5 tisíce aut odtaženo a přes 11,5 tisíce motoristů našlo na svém voze botičku. Muži městské policie Prahy 1 ale také pomáhali orientovat se turistům, eliminovali výskyt narkomanů na ulicích a v neposlední řadě zachraňovali lidské životy. Nejvýraznější byla asi dopravní nehoda taxikáře na Václavském náměstí, kdy narazil do stromu. A ačkoliv si tehdy policisté mysleli, že je to dopravní nehoda běžná, tak šlo o infarkt řidiče vlastně a naši kluci ho vrátili z cesty do nebe zpátky na zem. A protože není uprostřed Prahy klid ani o půlnoci, mají strážníci mnoho nesnadných cílů ještě před sebou. Chceme dořešit drogově závislé osoby v centru vůbec, a to je koncepční záležitost, která na naší činnost dosavadní musí navázat. Chceme udržet ten minimální stav toho nepořádku, který je s těmito osobami spojený. Chceme více dohlídnout ještě na lidi bez domova, tak aby opravdu, když už se nám tady pohybují a žebrají a podobně, aby aspoň nám tu neznečišťovali veřejné prostranství. A tou hlavní prioritou bezesporu je bezpečnost u škol a celkově pocit bezpečí. Proto ani v tomto roce nezapomínejte, že se s mnoha problémy můžete obrátit na jakoukoliv služebnu městské policie, anebo vytočit číslo 156.